taková strážka. Pane, jak by mohl krásně člověk takhle přijít k úrazu, co? Rychlý číslo je 1541, srazil se s osobním vlakem číslo 153, vyjíždějícím z Vrňan o 6:30 hodině raní. Hmotná škoda velká. Naštěstí ztráty na životech nejsou žádné, většina cestujících, kteří vyvází s vodírkami, nepěn sleknutím, pokračovala v cestě pomocným vlakem. Pane, mně se tohleto stá takováhle. Aby přišlo dráze, zatraceně draho. Já mám pořád měl takový tuchy, ve tušení, že se něco stane. Pořád mi to našeptávalo a a říkal mi to pořád, nejezdí, to moje štěstí, který jsem měl, to štěstí, které já jsem měl, to si představte. Já měl pořád takový tušení, víte, pořád mi to měl tak něco našeptávalo, pořád takový. Víte, takový šuškání a pořád jsem si takový se... A on, a to byl takový vnitřní hlas, který mě varoval před touto jízdou, která by byla katastrofální. No a to byl takový, jak bych vám tak řekl, takový... Co? Ježiš, promiňte, laskavě. Vy máte ale způsoby, pane. Chlape. No, nehněvejte se. To víte, kdo já jsem? No. Jsem vrchní železniční rada Klapka. Majste rada, anebo Bohrada, anebo Klapka, anebo Špelklapka, to je mi docela jedno. Tady jsme si všichni rovní, když nemáme šaty. Víte, kdo já jsem? Já, když si obliknu uniformu, tak se zvoní ve 12 hodin, akorát. Kleká se, klobouky se smekají. Soužně? Taky vynobraní třeba. Kozino. Prosím, hotovo, račte. To bude asi nějaký starý voják, asi... Zupák. O ne, něco vyššího. No to bych silně pochyboval. No, podle uniformy soudě to by tak mohl být. Korvetní kapitán.